jak to bylo vzim na gol, super. Jak máš 10 bodů, tak pokračuj ještě na 10, na 10. A vedle, tam tam. No, perfekt, už se to podařilo. Levá, pravá Vaneska, skvěle v rychlosti, super. A už se podívala, kde branečka, už bude, příště už trefíš. Perfektní, Láďo, super. Nezapomínej střídat levá, pravá a nezastavuj se s tím míčem, nebo ti dožene soupeř. Dobře, super. Vopous. Vopous, rychle, která byla vol... Tučka. Ještě zbílej body. Perfektní, super, dobře. Už to jde, teď to jde super. Co střela to gol? Perfektní. Platí? Jasně. A nezapomínej střídat levá, pravá, levá, pravá. Jaj, vedle, levá. A v rychlosti, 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 nebo ti dožene soupeř. A nevadí, nevadí, nevadí. A dneska jde rychle, dobře. A střílí, no vidíš to, teď jsi podívala na gola. Perfektní. Ah, je